Ty vole! Ty až tady? Jasný. Tak, tady si najdu. Takže čau lidi, tady je Dalorin a já vás zdravím u dalšího videa po velice dlouhé pauze, jelikož je před maturitou, Dalorin je velice nervózní, ale jsem se rozhodl, že za něj teda vemu 1-2 videa. A jak vidíte, začínáme pohledem na Perzi, jelikož dneska budeme hrát Victory 3 a rozhodl jsem se, že zkusím obnovit Perskou říši, i když tu hru moc dobře neumím. Každopádně už jsem se koukal, co bych tak udělal za začátku, udělám tu akademii, kvůli tomu, že chci udělat aspoň ty náboženské školy, abych jenom přece jenom trošku zvedal tu vzdělanost. No a můžeme to vlastně pustit za chvilku, já se podívám ještě na daně, který teda snížíme, což potom nám zvedne trošku investice, ale konzumní daně dáme samozřejmě taky, dáme to na opium, dáme to na servis, dáme to na servisy a na co bychom mohli ještě. No problém je, že jak máme muslimskou zemi, tak právě vidíte, že alkohol nemá až takový zisk, takže i ta konzumní daň je na ně taková trošku slabší, ale i tak to dáme. Tak jo, tak já to zapínám a podíváme se ještě na ekonomiku, která vlastně v Perzi není až tak rozvinutá, není tak strašný třeba jako v Africe, takže uvidíme, co tady máme, co nám vydělá víc. Dobře, tak asi neluxusní nábytek je pro nás v momentální chvíli lepší. Ale tohle každopádně udělám, ne. Já zapomněl, že vlastně tady hrajeme mod do této hry, ale teď nevím, jak se jmenuje, ten mod. No, proč se to jmenuje MPS? Je to prostě mod dělaný na multiplayer. Každopádně můžeme si povšimnout, že máme že nemáme žádné investiční zakázky zatím, což je bohužel špatné, ale my si teda zatím uděláme nějaký ty konstrukční sektory a dáme to do Tarbisu, když je to tam nejlevnější, rovnou dvakrát. Máme zatím peněz, máme krásné zálohy, takže to půjde. Ještě zkontrolujeme armádu, vlastně máme jenom pěchotu a vlastně nemůžu mít ani liniovou, což není úplně optimální, ale tak přeci jenom se to trochu zlepší, doufám. Tady rovnou přepneme teda systém stavby, dáme to na já bych to řekl. A každopádně vidíme, že nám hnedka chybí ocel. Asi to dovezeme normálně. A co se týká tu, tak taky. Je dobrý, že vlastně nám stačí docela málo a tak to určitě ne, protože abyste věděli, proč jsem hned odmítl ten decision, tak vlastně by mi to tu hru udělalo mnohem těžší. Tak, ale tady se můžeme vidět, že už máme to levňoučký. Možná trošku navýšíme platbu byrokratům, protože proč ne? Přece jenom víc byrokracie se hodí v téhle hře. Vzhledem k tomu, že když máte přebytek, tak vám to zlepšuje stavbu. Nebo jako zrychluje stavbu budov. Každopádně, jak vidím, zase už se něco staví, já vůbec jako nedávám pozor, jak tady mluvím, tak počkejte chvilku. A tak uděláme asi ještě jeden.
A potom bych se hnedka podíval, jestli tady můžeme někde vlastně udělat iron miny, což můžem. A no, uděláme to do oblasti, kde na to máme bonus samozřejmě. Uděláme to dvakrát. Ale problém je tady s tou kvalifikací, no. No. Tak si asi zatím nějak moc nerozšíříme. Ale podíváme se, jestli můžeme udělat nějaké dobré zákony. Jak vidím, chtěli by demokracii, to asi úplně neprojde, migrační kontrola. To je teďka k ničemu. Lokální policie, tu nechcem. Dedicated police force. To by bylo asi mnohem lepší. Můžeme udělat i militarizovanou, ale nevím, jestli chci úplně podporovat takovou armádu. Nejdyž. By nám to mohlo trochu pomoct, co? Ne. Určitě uděláme. To dedicated. No nejdyž. I když. Jako. Aha, aspoň bychom vzali trošku příznivců ten Landoverům, kdybychom přidali armádě, to je jasný. Ale zase nechci ubírat v ostatním, protože armáda taky neprosazuje tak dobré zákony, který já bych si představil, že bychom chtěli prosadit. Jako monarchii zatím necháme, s tím nic nebudeme dělat, takže. No tak uděláme tu policii. Vzhledem k tomu, že máme úplně spoustu zatím autority, můžeme dát i nějaké dekrety. Například na pomoc chudobě. Já se podívám, jak to tady máme. S tím, že se na Teheránu je to u nás nejhorší. Tak jak je to se vzdělaností? Tarbis je zatím nejvýnosnější oblast, to je zajímavé. A jak je to s obyvatelstvem? Tarbis zase. Takže tam je nejvíc obyvatel. Dobře. Takže chápu. Takže Tarbis chce po mně toto. A ano, ještě se nám to staví a tak to dáme sem. A vidíte, jak nám to hnedka prošlo, to prostě vlastně nebude problém, aby tento zákon prošel. Si myslím. Určitě to problém nebude. Zajímavé je, že nemůžeme použít, jo, my máme ještě vyzkoumaný romantismus. Takže tam nemůžeme zvýšit migrační toky, který se určitě hodí, pokud chcete více lidí. No každopádně tohle dáme sem, a kde ještě hodně obyvatel by mohlo být. Jo. Tak, podíváme se na to. No nejvíc asi tady, a pak tady no. Ne. Teherán, tady je víc. Tady je hodně málo. Tak ještě sem to dáme teda, ten dekret. Vidím, že zase nic nestavíme. No, oni stejně, tady se podíváme do toho Kermanu. Když se podíváme na ty budovy, tak stejně to bude trvat, než tam najmou ty lidi, protože ta kvalifikace je tady opravdu bídná, jako ta její rychlost. Je v tomhletom módu. Takže tak, no. Dobře. Každopádně určitě můžeme už udělat ještě nějaký tour. No i když opium by nám vydělalo taky, ale... ale tury jsou důležitý určitě. To je důležitý prostě pro průmysl. A když on teďka to prodělává, jak vidím. Ale... takhle. Topim je oblíbená komodita, takže nevidím důvod, proč to nepostavit. Postavíme to sem, ať tam zvýšíme trošku tu atrakci a dáme to teda i sem.
Jako určitě to nevadí, to opium, když to tam bude. Akorát by nám to mohlo podpořit ekonomiku trochu. A vlastně potom ještě tady, jak to můžeme povšimnout, nestíháme vybírat daně, takže a můžeme udělat i úřední budovu. A upřímně přemýšlím, co by mi tady ještě zlepšoval tu rychlost té kvalifikace, kromě tohohle. To bych se fakt chtěl strašně zbavit, jako. A to podporuje buržu, vlastně všichni, kromě těch, který tam teďka mám, takže fakt jako super. A co se týká formy voleb, tak vlastně de facto ta většina je pro autokracii, bohužel. Jako landed voted, jasně jsou ty ostatní. Jako to je blbý, že ta armáda se v tomhle neparticipuje, jinak bych ji vlastně, že ho podpořil, ale v tomto případě to nemá moc smysl. Tak. To je se populární. Vzhledem k tomu, že to projde. No to určitě projde, tak počkejte, mám jeden den. Chceme podpořit armádu. No, jak jsem říkal, je to docela k ničemu, no. Dáme si tohleto, to projde, ale. Aby to nebyly zase nějaké průtahy. Vlastně, tady máme interest group a já se podívám na ty marginalized. Jo, protože důležité je podpořit tyhle ty. A můžeme ještě podpořit klidně tyhle. Jak vidím, kolik toho máme. Jako inteligence je taková, jako fakt může se to hodit, ale většinou s nima nikdo do té koalice nejde, no. S tou inteligencí, protože oni jsou až moc reformní. No, uvidíme, necháme to takhle. Jak vidím, tady je oblíbenější ta buržoáze s tím než ty industrialisti. Vlastně ten government můžeme reformnout, no. Výborně. To je krásný. Asi když se podíváme, tak vlastně tady fakt jako nic neuděláme. A jako nevím, co by podporovala třeba armáda. Jako jediný, proč bych tady chtěl mít, proč si tady vlastně ještě nechávám ty náboženský, tu náboženskou strukturu politickou, tak kvůli těm školám. Který bych teďka měl udělat. Taka baby. Tohle to bude. No, každopádně co podpoříme teďka. Určitě můžeme podpořit. Tak. Ani nevím, jestli to dělám, ale. No víte co? Možná bychom mohli být trošku expanzivnější. Akorát. Tohle mi povolí liniovou pěchotu, tak jo, to je super. To je vlastně předběhnem to a můžeme dobít ty zaostalý státy. Uvidíme, jak to dopadne. Ale ještě každopádně kvůli tomu právě, že bych se chtěl rozšiřovat, tak já nechci mít ten ethnostate. A radikální segregace byla fakt superová. Fakt jako hodně super. A jako má to i docela dobrou podporu, jo. Jakože i od Landoveru, což vůbec není jako zvykem. Počkej, takže oni to mají jako specialitku bez takový, že jo, ty Landoveri. Vlastně, že... Jako... Hele, pro tu radikální segregaci jsou nakloněni. Což je super. Hele, jsou neutrální k tomu vlastně, jaký tady je. Ten. Jakože jim to je jedno. Jaký tady je ten systém té vlády. Ale ta radikální segregace by byla fakt super. Tak se podíváme, co na to potřebujeme. Vlastně... No, jasný. Civil rights. Jo. To je pěkně super. Co se mi tady ukázalo, prosím?
Ale já chci, aby to prošlo. Jako, prosíme prostě s nějakýma těma minusama počítat. Takže každopádně to pustíme, ať to nezdržujeme a podíváme se na tu society. Ty vole! Ty až tady? No. No to snad ne. Tak ten mod je... těžký. Jako... Tohle to je docela brutální. Hele, my k tomu fakt nepotřebujeme armádu. K tomuto účelu. Spíš mi vadí, že ty rurálníci jsou trošku nasraný, no, ale tak to je prostě život, s tím se musí počítat. Hele. Dobrý. Indoktrinace proběhla úspěšně to, ale máme furt jenom 20%, neznamená, že to projde. Jasný. A tohle to potřebuji mít politickou agitaci. A politická agitace... No, ty kráso. Takže mi chcete vlastně říct, že já s tím nemůžu fakt jako dlouho nic dělat, jo. Tak to je fakt super, tak to asi všichni, ze všech, na mém území budou evidentně Peršani. Kromě teda Azerbajdžánců, protože to je z nějaký důvodu taky moje přijatá kultura vlastně. Když se na to podíváme. Ale ne, tady přesně vidíte, jak to není, že jo, to není hezký vůbec. To vůbec není dobrý. Každopádně, když jsme u té armády, jo, zase už dlouho nic nestavíme, tak to vlastně si musí pěkně srát, ale ono to je jedno, protože oni by se měli vybírat toho investment poolu jako nějaký peníze. A vlastně můžeme ještě trošku snížit ty daně. To bude super. A co bychom postavili? No. Podíváme se na trh, je to jednoduchý. Nám chybí cukr, tohle jo. Tohle třeba blbý, tohle teďka nevyřeším úplně, no. A máme hodně... to taky nikdo nechce, že jo? Nebo někdo, k komu mám přístup. Tituly, tak mám taky hodně, zbytek, no, už teďka nestavím, jo, takže... To je zase záleží jak kdy. Ty ocele, taky nestavím, že až začnu stavět. To porcelánu, tak to můžeme vyvážet do Afghánistánu zatím. Porcelán je super, likér můžeme vyvážet do Ománu. A podíváme se na tohle. Tady teda postavíme ještě jeden government. Protože ono to pak bude, až teda se nám to vylepší samozřejmě, jo, ale v tom případě nechápu, proč to jako nemůžu stavět. Aha. Jo. Ne. To počkejte. Já vám to zatím pustím, abyste se tady nenudili, no to říkám, vidíte, už to zase chybí. Jde o tu produkci. No. Nevadí. Podíváme se, kde bychom mohli vyhlásit interest. To máme vyhlášený v centrální Asii. To je super. A dáme military, dáme navy, dáme create fleet, dáme to sem a dáme postavit lodě. My opravdu jako to asi tím, že tam nemám přístavy, nebo asi jo. Tak jo, tak. Ale přístavy stejně pomůže k urbanizaci. Já tam mám postavený tady ty doly. Tak jo. Tak to tady dáme na 2. Si ono to dá smysl, no. Já trošku mě to naštvalo. Ty gold rezervy máme fakt jako plný. Ale já si myslím, že bychom si mohli trošku zlepšit vztahy s Ruskem, aby na nás hnedka nevlítli.
A pak taky trošku z Anglii, protože my budeme útočit na teritorium, který si oni nárokujou. Hele, oni nás... Takhle. Takhle, když se na to podíváme. Jo, můžeme jim říct, běžte do prdele. Ale já... Mě nevadí, že mě budou mít trošku méně rádi, protože... Oni mě docela milujou. Jo, dáváme plus autoritku ještě. Ale fakt bych měl jako ten zákon projít, pánové, jako trošku podpory mi mu dejte, jo, ale nebojte se toho. Prostě nemusíme být tak jako strašně konzervativní. Ale pánové, jako... Nedějte si tady ze mě srandu. Já to potřebuji, aby to prošlo. Kdybyste byli tak laskaví. Každopádně... dodělal bych tu armádu a vlastně hnedka, jak se nám udělá... Jako nám tohle nepomůže vlastně ani. Ale kdyby se nám udělala ta liniovka, tak bych zaútočil. Protože... Jako, myslím si, že vzdělatnostně to tady bude tak jako zhruba na stejný úrovni. Jo, increasing, výborně, výborně, já, to se nám hodí. A vlastně, vzhledem k tomu, že my jsme takhle menší země, která vlastně nikoho nezajímá, že jo. Uběhaly už ty vole 3 roky, to je docela hodně. Tak jak to je, jsem zvyklý to hrát na 3, takže... Nejsem zvyklý, že to tak letí, no. Ale uděláme určitě univerzity. Určitě uděláme univerzity, tady vidíme, že kvalifikace není žádná, ale... Nebojte, proto se ta kvalifikace určitě udělá. Tady určitě bych udělal univerzitu, ale tam nechcou, jako není kvalifikovaná ta síla. A to nevadí, to vyřešíme. Vlastně můžeme dát všude jednu univerzitku. No jako si říkáte, že to může být zbytečný, ale ono to hodně pobustí ten výzkum, takže určitě to věc, která se nám hodí. Kolik máme vína? Asi potřebujeme vůbec víno? No, my to jako nepotřebujeme, takže je mi za to spíš tu prestiž, no. Decreasing, super, to jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Ale tak jo, to nevadí. Tady vidíme už náš velký plán vlastně. Tady vidíme, že už nám to trošku jede dolů, takže trošku zvedneme daně. Trošku naštveme v obyvatelstvu, ale tak jako, to nevadí. Jasný, no, nemáte tituly kusí. Ale já s tím jako moc seka neudělám, ale ještě můžu objednat od King Marketu, ale trošku nám to zhorší deficit. Decreasing. To snad ne. To asi vypadá, že jsme tady jako ztroskotali. Ta jako podpora padá, můžete si všimnout, že jsme měli skoro 20%, vlastně ono už to spadlo na 12. Takže ty religious schody nám asi neprojdou. Jo, ty vole, pojď, ale ještě, musíš se ještě increasenout. Aspoň na 50%. Pánové, ta podpora. Jeď si nahoru, ne dolů. No výborně, zákon prošel dál, to v 26%. A podpora pro ten zákon stále klesá. No, když teďka je to stejný, jako když jsem se koukal před chvilkou, ale... Na začátku to bylo 19%, no. Ale vidíme pár úplatků a to určitě projde. No. Dejme tomu, že vám z tohohle uděláme... Ne, zase to spadlo. Ne, ten zákon prostě musí projít. Hele, vidíte, zase o 1,1% se snížila ta podpora. To mi nechcem. Každopádně, až tohleto teda doběhne, ten zákon, uvidíme, jak to dopadne, tak bychom mohli ukončit tohle video, protože už je docela dlouhý. Když ono asi tak dlouhý nebude potom, jak vy uvidíte. Tady vidíme důvod, proč u mě je to železo drahý, oni ho ode mě vyvážej. A my se teda můžeme podívat, jestli tady v našich továrnách, v našich dolech. To není tady. No vidíte, já to jsem to postavil tam. Já mám ty železárny, pane. Tady. Si tam pracuje hodně lidí. Nepracuje.
Vlastně, když se podíváme na information. Ale jako vydělává to, jako jde to do profitu, že jo, my to potřebujeme. A ten problém je, že prostě ta kvalifikace těch zaměstnanců není valná a můžete si povšimnout, že vlastně de facto nám tam makají jenom otroci, jo. To máme 24 shopkeeperů, což jsou Peršani. A pak tam vlastně máme úplně jiný etnika a to všechno jsou otroci vlastně, jo. Což je ten problém. Ale kdyby aspoň jako ty pánové chtěli dotáhnout do té práce, do těch dolů, tak by to bylo dobrý, ale oni prostě nejsou schopní, i když to takhle vydělává, jo. Jako ta produktivita je dobrá docela. Ale prostě... To otroctví, no, jako... Spíš by to chtělo... Vidíte, tady nám to právě dává minus 30 kvalifikací. A chtěl by to právě prosadit tohleto, no, proti čemu jsou ty hlavní. Ale to by se ještě tolik nenaštvali, kdyby se to chtěli prosadit, jako. Increasing. Super, super. To my potřebujeme přesně. A vlastně my potřebujeme na tohle jaký zákon. Aha. Takže my jediný, co potřebujeme, je udělat tu nejtěžší věc. Co je vlastně dát slave trade, jako snížit prostě. A to jako se nám asi nepovede, protože oni fakt z toho mají mají dobrý jak se to jmenuje, influence. Decrease, ale hele, už se ze mě nedějte, pardele, jo, už fakt. Afghánistán Trade Agreement. Jdeme tomu, že s Afghánistánem teďka ještě bojovat nechceme. Jo. Takže vlastně jako můžem. Tady máme... Dobrý, hele, autority máme ještě dost. Vlastně všude tady mají univerzitky. Ale zase u těch univerzit prostě budeme muset čekat, než nám tam vlastně to, no, než se nám tam kvalifikují ty obyvatele. Uděláme port, jeden aspoň, ještě. A tady máme Desperate Allies. Kdo by řekl, že budu tak rád za armádu. Kolonialist, nevím, podpoříme tohle, ať je to rychlejší. A chybí nám už papír. Tak ho koupíme, ten papír. A vlastně... Vidíte, že jdeme trochu do dluhu. Já... Asi uděláme přes... daň na ovoce. A snížíme byrokratům asi trochu plat. A vyvážíme ten rozpočet. Tak. Ty kráso, ale jako... Hele, zkusme takhle. 46% není málo. Ta podpora je sice malá, ale už by to mohlo přeci jenom projít. Vidíme, že ekonomika nám zatím roste. A on šel do Osmanu. A to jsem chtěl taky. No tak. Já nevím, já stejně s tou centrální Asií nějak jako nepotřebuji výrazně nějaký lepší vztahy. Asi to dáme sem, no. Normálně na Arábii. Normálně pak bych to rozjel s Turkama. Rozjedeme to spolu. Vlastně koukejte na to, jak nám klesá, jo. Tyhle, ta armáda bude mít strašnou podporu, ale jako já vám to dám kluci. Mě ta armáda zrovna nevadí. Že tady vlastně mám docela stopá inteligence a vlastně to bude důvodem vlastně i těch univerzit. Což je taky dobrý důvod, proč to vlastně dělat, že jo. Každopádně tady máme neaktivní pár obchodů a potřebujeme to stejně nakoupit. British market, super, super. Super, super. Tak jo, tak tohle jsem měl udělat dávno, protože jak vidíme, tak nám to teda dával, jo. To ne. To ne. No tak ten papír je dobré levný, ale... Já takhle. Takhle. A takhle. Tak. Pořád jsme vlastně trošku v mínusu a můžeme si povšimnout, že už privátní sektor začal trochu budovat, což je dobře. Vlastně ten investment pool vlastně nemáme tak velký. Už nám to prošlo. Výborně.
tohle jsem si vždycky mohl přát. A vlastně ještě tady do příště naklikneme další budovu na byrokracii a daně. No si to posunu nahoru. No tak to uděláme takhle. Jo, vlastně altem. Alt. A kliknu na šipku a je to nahoře. No. Já doufám, že vás tohleto video jako bavilo. Sice vím, že tady nebyly žádný moc boje a akce. Ale nebojte se, teďka doděláme tohleto. Vrhneme se na liniovou pěchotu a určitě to tady začneme dobývat, mydlit ty asijské státy. A budeme se snažit vytvořit zpátky Perskou říši. Takže zatím mějte krásně a ahoj.